Takže zdravím všichni, já jsem Ogi a vítám vás konečně u Let's Playe na hru Clash Royale. Tak, Clash Royale, nová hra od Supercellu a v tomhle videu si ji projedeme celou úplně od základu. Já jsem sice level 5, ale tak přece jenom, než jsem se dostal k natočení tohohle videa, tak jsem byl zase na horách, týden na horách. Potom si představte, že mi křupl stojánek na mikrofon. On je teda takovej jakože, prostě je to takový sice silný matroš, ale mě to spadlo a dokázal jsem to prostě, zlomilo se to. Takže to se všechno lepilo, čekal jsem, až to usne a bez toho jsem nemohl točit. A tohle nejsou výmluvy, to si říkejte jak chcete, každopádně jdeme na to. Tak, jak jsem říkal, jsem teda level 5, protože já už jsem to začal hrát před nějakou dobou, protože přece jenom kdybych tady zase hrál s levelem 1, tak bych věděl úplný prd jako v minulém videu, kdy jsem říkal, že bude ta hra Clash Royale, což byla strašná chyba, prostě řekl bych, že tam byla celkem i vlna hejtů, což celkem chápu, protože jsem fakt jako nic nevěděl a celkem to video bylo o ničem. Měl jsem si o tom něco zjistit, což právě teďka už vím, takže vím, o čem budu kecat, samozřejmě někdy třeba nebudu vědět, jo, ale tak už aspoň něco budu vědět. Tak, každopádně, jsou tu dvě věci, za které se platí. Coiny, jako jsme zvyklí, nebo goldy a gemy. Ty goldy, tak ty se sbírají celkem hrozně blbě prostě. Padají třeba z tady těch čestek, ke kterým se taky dostaneme. A pak jsou tady tyhle ty gemy, které můžete vlastně vložit, nebo jako můžete je použít pouze na speednutí tady ty česty, třeba tady těch čestek, a nebo na koupení tady těch karet pro trupy, aby se jakože upgradely. K tomu všemu se ještě dostaneme. A tak, jsou tady teda ty česty, o kterých jsem už mluvil, nebo který jsem úplně nakousnul. A jsou tu, je to teda, já vám je ukážu, je tu teda silver česta, golden chesta a magical chesta. Všechny jsou různý, všechny obsahují různý, prostě dají vám to podle toho, v jaký jste taky aréně. Ty chesty, já teďka tady melu jednu přes druhý, no, ale tak je to blbý. Arény, to je teda tady to, v každý aréně jsou nějaký různý karty nebo trupy, to je prostě tady to. Je tady teda training camp, kde můžete trénovat, pak je tady teda goblin stadium, bone pit, Barbarian Bowl, Pekka's Playhouse, Spell Wally, Royal Arena a Legendary Arena. Tohle je něco jako ligy v Clashku. Jsou tady teda různý, jsou tady teda ty arény. A čím vyšší arena, tím lepší, tím vyšší prostě ta odměna v čestkách. Tady třeba mám silver chestu z arény 3, ve který teďka jsem. Tady může padnout 34 až 43 goldů a karet 5. A tady z arény 1 20 až 25 goldů a karty jsou tady jenom 3. Tady byla ještě z arény 2, to bylo něco mezi těma dvěma. To, co tam získáte, takže opravdu, já si ještě seberu v blízké době tady tu z té arény 1 a už tady budu sbírat jenom ty velké čestky z těch vyšších arén, protože už mě to tady štve. Tady to jsou vlastně chest sloty, což je vlastně, když vyhrajete bitvu, tak nevím, snad při nějaký prostě procentuální šanci je celkem vysoká, teda tak vám tady padne čestka, přes kterou, ze který vlastně můžete sbírat nějaký věci. Já teďka nemám ani gemy, abych tady něco speednul a ukázal vám to. Jsou tady teda ty tři druhy čestek, pak je tady free česta tady nahoře, která se spawnuje jedna za 2,5 hodiny, myslím, že. Pak se tam ještě nějak můžou nakupit malinko, ale jenom pár, to přesně nevím, jak to je, to zase nechci mít blbosti. Pak je tady crown česta, kterou odemknete z 10 korunek, nebo z 10 crownů. A ty koruny, tak to je vlastně něco jako hvězdy v Clashku, prostě když, jako je teďka zrovna ten daily star bonus v Clashku, tak teď je tady je zase crown chest. Jednou za nějakých, myslím, že 10 hodin se vám tady to vlastně odemkne, na to máte pak jakože nekonečný čas, jo, to se prostě, já už jsem to právě že splnil a můžu zase za 5 hodin a 11 minut, prostě po nějaký době, buď 12 hodin, nebo 10 hodin, nebo 24 hodin, řekl bych, že to je nějakých 10 hodin, nebo 8 hodin, nebo 12 hodin, něco takovýho, jo. Nějak takhle dlouho to trvá
A potřebujete teda těch 10 korunek. Jedna korunka tady představuje jednu hvězdu. A to jsou tady právě bitvy, kterým samozřejmě maximální hvězdy z bitvy jsou 3. A když teda vyhrajete nějaké ty bitvy a získáte teda těch 10 korunek, tak se vám odemkne sakra. Odemkne se vám Crown Chesta, která má opravdu taky hodně dobrý věci, takže se to vyplatí. No a to jsou teda čestky, pak tady jsou ještě pohárky, tady nahoře ty jsou, to je něco jako v Clashku celkem, řekněme, no. Jsem teda level 5, to není jako v Clashku. Maximální level, co jsem tady viděl, je level 12 a já jsem level 5 a hraju to pár dní, jo. Hraju to, myslím, že nevím, 3-4 dny. A ty levely v Clashku jsou, nevím, třeba největší level, co znám, co se vlastně co točí i na YouTube, Brandon, který má level nějakých 355 nebo nějak takhle, to je úplný blázen, jo, ale to už získává donatama. Tady jsou sice za donaty taky XP, ale je to strašně málo. Jak vidíte, třeba na level 6 potřebuju 400 XPček a když donatnu nějaký věci, tak z toho máte třeba, nevím, po velkým donatu, to je tak trošku rozdělený, máte 5 XPček a po normálně myslím, že 1-2. Prostě sbírá se to úplně šíleně složitě. Donatujou se teda tady ty karty. Karty jsou teda rozdělený do 3 skupiny, je common, rare, jakože vzácná a epic. Jsou teda rozlišený taky barvama, což je líp poznat. Třeba tady ty miniony, to jsou common, tady ty oranžový, to jsou ty rare a tady to jsou epiky, tyhle ty 3. Já asi nebudu vysvětlovat úplně, co každá karta umí, protože to bychom tady byli fakt do večera. Já už tady to točím po třetí a když jsem vysvětloval každou kartu, co umí, tak to video mělo 35 minut. A vlastně se vám tam mluvil jenom o kartách, takže to bohužel, na to se úplně vyprt jedu od znova. A je tady teda battle deck. To je vlastně vaše sestava, kterou půjdete do bitev. Pak jsou tady teda tyhle ty karty, který různě se sbíráte, já jsem se sbíral třeba 23 ze 42 karet. A tady ten battle deck, to si vlastně se skládáte, vyberete si z těch vašich všech karet, který máte, tak si vyberete 8 karet, se kterými budete chodit bitvy. Prostě nic z tady toho, jestli nemáte tam, tak prostě to v bitvě nebudete mít možnost použít. Tady to se náhodně střídá, v jakém pořadí to tam, nebo pořadí, jak to tam budete moc dávat, to ještě uvidíte, o tom pokecáme. A můžete si ty, můžete si tady třeba new cards will appear in 6 hodin 37 minut. To prostě tady jsou ještě karty, které se můžete dokupovat, jo. Není to teda nějaký, třeba tady ty barbaři, to je prostě common, to je strašně levný. Ale třeba tady ten giant, vzácný, tak to už je těžší. Já teda, že jste to vy, tak to nakoupím. Těch x karet. Protože mám zrovna hodně goldů. No, už to začalo být drahý trošku. A jak vidíte, tak už mám 20-20. Tohle jsou, řekněme, takový expy, nebo já vlastně nevím. Karty jsou přímo tady ty vojáci, nebo trupy, myslím, že. A to, co je vevnitř, to, co jsem teďka kupoval, to jsem kupoval vlastně nějaký jakože expy na další level té trupy, jo. Tak prostě jsem tady koupil třeba na toho Barbara. Upgrade stojí 150, já to teda upgradeovat asi nebudu, protože fakt nechci dávat do něčeho, co nepoužívám. Teda, abyste teda viděli, tak jsem za těch pár korunek koupil. A můžete si ještě koupit teda ty čestky a pak jsou tady gemy, ale to je šíleně drahý. 14 000 gemů v Clashku, myslím, že stojí 2000. Jestli se nemýlím, takhle to bylo, nevím, nějak jako si to pamatuju. A 14 000 gemů tady, protože se tady mnohem už sbírají, stojí 3269 korun, takže pokud chcete nějakým kamarádovi udělat velkou radost a hraje Royala, tak mu koupte 14 000 gemů, nebo no prostě je to šílený, ty ceny jsou prostě opravdu, já prostě si třeba tady to nemůžu dovolit, abych si kupoval nějaký gemy a ani nějak jako nepotřebuju, jak říkám, můžete je dát jenom do dokupování tady těch karet anebo do těch čestek a já se třeba, mě nevadí nějak jako čekat, nemusím být hned nějaký vysoký level a nepotřebuju gemovat, protože opravdu stačí pár tisíc gemů a můžete se doexpit úplně na nejvyšší level a ta hra prostě už pak nemá smysl, je to jako kdybyste měli hacky, akorát za to zaplatíte pořádně, že jo. Ta hra taky pak nemá smysl. Tak, a máme teda náš klan, který je dostupný od levelu 3. To nejenom náš klan, to všechny klany. Když prostě tady získáte level 3, tak můžete vstoupit do klanu.
Já jsem s pomocí jednoho týpka, on ví, který, já mu ještě jednou děkuju, tak jsme založili klan CZSK YouTubers, úplně stejně jako Clashku. V lajku samozřejmě tohle všechno můžeme měnit, zvolili jsme stejnou jako v Clashku, nebo podobnou, protože vlajky tady stejný nejsou, bohužel. Jenom některý jsou tady trošku podobný, což je teda škoda, to mě trošku zklamalo. No a jak vidíte, tak tady máme popisek, vydržte. Oficiální klan CZSK YouTubers, podmínky pro vstup, aktivita, v závěrce pouze. Ještě to budeme dopisovat, ale jde to celkem pěkně se nám daří, jak vidíte, ještě jsem ani nevydal ten let's play a už nás tady bylo 50 z 50. Opravdu to jede krásně, pohárky na vstup, tak to jich máme 600, protože pak nám tady, třeba tady máme týpka, já nevím, dám třeba tady příklad ten gumiček tady, gumic egg, úplně na konci. Tak tady má prostě 168 pohárků a ten průměr nám opravdu kazí. Já teda vím, že je aktivní, že se snaží, ale asi půjde ven, protože přece jenom my, já teďka to zní, že jsem strašně přísnej, ale já se vám musím pochlubit, protože náš klan existuje 2-3 dny, prostě chvíli. A podívejte se, že my jsme 16. nejlepší v klan, nejlepší klan v České republice, což je úplně perfektní. Jak vidíte, jsou tady ještě nějaký klany z Clashka, jako se stejným, nevím jestli se stejným lídrem, ale jsou každopádně se stejným názvem, který známe z Clashka. Třeba tady Czech Eagles, AAA Academy, to všechno známe, Startup, Eggs Nights, Jogurty a takovýhle všechno. Czechopolis, hele, já tady znám celkem hodně klanů, já nevím jak vy, já v tomhle se v tom celkem vyznám, v těch slavnějších klanech, takže už nějak vím. No a jak teda vidíte, nejsme jediný, který si přinesli takhle svůj klan i do Royálu a opravdu se to vyplatilo, protože jsem zvědavý, jaký nával bude po natočení tohohle videjka, takže každopádně vás všechny zvu, byl bych moc rád, kdybyste přišli. A tak no. Já jsem tady psal teda, ať někdo ať pozdraví do videjka, jenomže, jak říkám, točím to už asi po třetí dokonce. Takže zdraví Hidden, Freddy, Sreddy, Bugun a ještě tady možná White Star zdravil. Každopádně Samuel ještě zdraví, toho jsem si ani nevšim. A možná celý papa, nevím jestli zdravil. Každopádně opravdu úplně šíleně se tady donatuje, jak vidíte teďka zrovna donatuju, tady je to teda po XPčku a donatuju ty karty, což je opravdu hodně jako řekněme prostě peně, hodně to stojí, prostě hodně toho ze sebe. Já chci říct, vydáte, to zní divně, jo, ale prostě musíte se hodně obětovat, abyste prostě něco donatili, jo. 159 donate, já myslím, že mám dokonce největší donate tady v klanu. Ještě je tady jeden typan, myslím, že zrovna ten Bugun, který opravdu hodně donatuje. 151, jo. Mám nejlepší donate v klanu, což je celkem dobrý. A jak vidíte, tak tady nahoře je taková jakože kolonka donations / week. A my jsme za týden nadonatovali 1918 karet, což je úplně šílený. Podíváme se třeba schválně tady do top, jak se donatuje u ostatních, podíváme se, sakra. Dobře, rozklikli jsme startup úplně omylem, tady má 1944, to je tak jakože na stejno, že asi takový standard. Tady CZ plus SK, 2500, tak to mají pěkný, to donatuje ještě líp. Czech Royale, 2100, Akademie, 1800, to je trošku lepší, Igláci, 1400. No je to rozdílný, záleží taky samozřejmě na počtu lidí, nás je 50, takže se už od toho očekávají nějaký velký čísla. A jak říkám, budeme to tady ještě třídit, protože po videu bude určitě nějaký nával. Doufám, že se mezi váma, co sledují tohle videjko, najdou i nějaký, který mají opravdu vyšší level a hlavně pohárky. A přinesou nám taky něco do, k tomuhle klanu, nebo prostě nějak přispějou sebou. A to by bylo teda asi tohodle, ne videjka všechno, ale z tohohle z těch klanů, prostě všechno. Pak je tady teda nastavení, to všechno známe z Clashka. Pak je tady, aha, dokonce je tady player ID, nebo ID, to jsem si ani nevšim. Ty brďo, ale ono to snad ani nikam zadávat nejde, pokud se nemailím. Vůbec nevím, no. Každopádně, pak jsou tady teda activity log, kde máte bitvy, můžete je sdílet nebo se na ně podívat, teďka asi nic pouštět nebudeme, protože si dáme etek přímo. Pak je tady teda inbox, já jsem tady psal něco o pohárkách, ať lidi jdou teda nahoru pořádně. Je to takový zvláštní, je to takový malinký, jo, že ten text prostě je to takový, to prostě, jak to vidíte vy, tak to vidím i já, to není, že bych teďka tím blůstek sem něco.
No a potom jsou tu samozřejmě, pak je tady teda ten training match, že si můžete natrénovat jako svoje schopnosti boji, to my teďka dělat nebudeme. A pak jsou tady samozřejmě achievementy, kterých je teda celkem málo, jenom 5, jak vidíte, nemůžeme se tím ani nějak projíždět. A je z toho celkem málo gemů, koukám. Jak vidíte, friend in need, tak donate 250 cards a je to třeba jenom 5 gemů, nebo tady taky jo, že prostě nějaký extra velký gemy z toho nejsou. Na to, jak se těžce sbírají. Já si ale myslím, že každopádně, že tato hra existuje chvilku, ještě není ani oficiálně na obchodu Play. Já ji mám teda dřív, to jsem chtěl říct, pokud si tuhle hru chcete stáhnout, tak v popisku máte odkaz. Ten odkaz jsem získal na facebookové stránce Clash Royale.cz, nebo nějak takhle se jmenuje, tam taky nezapomeňte mrknout. Na tu stránku budete mít taky odkaz v popisku videa. Takže určitě se tam přidejte, je to myslím, že teda skupina, není to nějaká komunita, takže tam asi lajkovat nebudete. Každopádně je tam opravdu hodně ochotných lidí, kteří vám poradí, opravdu, kteří mají už zkušenosti. Takže si tam nezapomeňte mrknout a taky si nezapomeňte tu hru stáhnout přes ten odkaz, který vám tam dám. Ale ten odkaz nebude jako asi dlouho platný, protože přece jenom máme 25. února, nevím, kdy tohle vydám. Ale prostě za pár dní už bude to Clash Royale oficiálně na Google Play. Psali, že to tam bude někdy v březnu, nevím jestli začátkem nebo někde v půlce března. Každopádně jak vidíte, už to hrajou to dokonce na Boostexu, hrajou to i na Androidu, na mobilu. Takže zase tak těžký získat to nebylo a jedeme to celkem v pohodě, takže si myslím, že to bude někdy začátkem toho března. Tak, tohle by bylo asi takový ty základy, určitě si teďka si dáme teda nějakou tu bitvu. Jak vidíte, tak Searching for Opponent, tak to všechno známe. A pak, když jdete do bitvy, tak se mi tady hodně líbí. Barbarian Bow Arena 3, jdeme proti nějakému hodede. Jak vidíte, můžeme tady posílat zprávy, nálady, všechno, ale dáme good luck, ty brďo, ten se dá nějak rozjel, já jsem mu chtěl ještě popřát. No dobrý, tak to je v prdeli. Já jsem mu chtěl ještě popřát hodně štěstí, všechno vám tady ukázat, ale ten byl bohužel rychlejší než já. Dobře, tady můžeme teda dát good luck, well played, wow, oops, good game, thanks a nějaký teda jakože pocity z bitvy, nebo prostě jak můžete cokoliv, jo, tady napsat takhle. Teď se mi tady celkem teda zadařilo, pěkný, během chvilinky jsem dal jednu hvězdu, co jedna budova, to jedna hvězda, nebo jedna ta koruna, jak jsme říkali, tady napravo to můžete vidět, že mám 1-0. A postupně se třeba dívejte, co dělají, jaký trupy, abyste prostě na každou trupu taky ještě existuje něco prostě čím ji můžete vlastně zničit. Jo, třeba já nevím, tady to, na toho mini draka, který tady byl, tak na to je dobrá tady ta mušketýrka, pak třeba na tyhle gobliny jsou dobrý minioni taky hodně, nebo jo, prostě na každou trupu tady prostě je nějaká trupa, která ji zase hodně rychle zničí. Třeba tady ty barbary, ty zrovna moc nemají. Ty mají třeba miniony, protože na ně vlastně ani nedostřelí, takže to je úplně v pohodě. A já už tady zase kecám, mám tady plný tohle. Pošleme teda koníka, který je opravdu, prince teda, ne koníka, který je opravdu hodně silný. A pak barel goblinu, který je snad ještě silnější, ale on má skeleton army, takže jak vidíte, ten kůň je na ně zase vůbec odolný proti tady ty skeleton army, kterou mám teda taky. Takže se o to bohužel postarali rychle. A sakra, a sakra, a sakra. A tady už jde ten mini drak a ten je silný jako kráva. Jak vidíte, tak teďka má jednu hvězdu jasnou, já mu teda musím ještě, abych aspoň, musím dát aspoň 2-0, abych vyhrál a pokud mi zničí druhou budovu, tak se pak jde na hlavní budovu. A ještě chci říct, když zničíte tady tu hlavní budovu, tak se zničí všechny kolem a automaticky se vyhrává. Ale tady to by nám tady dost vadilo, o tohle se musíme postarat. Tak, tady vidíte, na ty barbary pošlu miniony, protože to je úplně pro ně. To se o to hned postará. Tady na tohle draka pošlu tady mušketýra, tady do něj jdou ještě ty spír gobliňáci, no. Je to v řiti. Úplně mě zničil. Tak, tady šel goblin barrel, v tom jsou opravdu hodně silný goblini. A ještě chci říct, když je hra takhle jakože v remíze, a nestihnete těch prvních 2,5 minuty, tak se ta hra prodlužuje o minutu. Aby se to jako rozhodlo. Ty vole. A mám zase po všem. Tady se to neskutečně rychle mění.
prostě ten stav. Tak, teďka ani nemluvím, jak se soustředím. Dobrý, ten je dole. Ajajaj, tady je koník a proti tomu platí ta skeleton arma, kterou mě zničil a kterou ho taky zničím. Teďka poslal Luky úplně někam pryč, nestihl to, nevšiml si toho. Mušketýrka je tady do tohohle hajzla. Jo, pojď, tady ten kůň, nebo kůň, tady ten jezdec se snad postará o tuhle budovu. Nepostará. Sakra, sakra, sakra. Tak, dobrý, to ještě dopadlo celkem dobře tohle. Tak. Ani nedu tam lidi. Ty brďo, on byl ten overtime. A už je ta minuta zase pryč. Dobře no. Tak tohle to bude remíza. Tohle byla celkem hezká hra. Jak vidíte, je to teda, a ještě nevidíte, je to teda draw, tady nahoře vidíte, napíšeme well played, good game, ještě třeba nevím, smilíka, jo, a takovýhle prostě, že můžete si tady i malinko takhle psát. No a tohle by bylo z tohohle prvního i trošku delšího videjka všechno. Já vám moc děkuju za sledování. Doufám, že jste tohle videjko dokoukali celý. Nezapomeňte mrknout na odkazy v popisku. Celkově se popisek změnil, takže je úplně nový, můžete se tam zase kouknout. No a jak říkám, já se na vás těším zase u dalšího videjka. Mějte se krásně a čus!